Je to již více než rok, kdy jsme vás prostřednictvím naší reportáže seznámili s tehdy 8letým Karlem Majkem. Sbíral první zkušenosti ve sportu, který voní benzínem a o kterém vždy tak krásně vyprávěl František Veselý, náš vynikající motocyklový závodník. Snad v jeho stopách, ale spíše ve šlépějích svého dědečka, na kterého si jistě mnozí vzpomínáte, jde dnes právě Kája. Závodí v kategorii minibike 40, což jsou zmenšeniny silničních motocyklů. A dnes se můžeme podívat, jak si vede. Vidíme snímky ze závodu v Brně, Pardubicích, Českých Budějovicích, Písku a Břeclavi, tedy z míst, kde probíhají závody zařazené do šampionátu České republiky. Na většině z nich stál Karel na stupni nejvyšším a všem svým soupeřům ukázal jen záda. Všichni jezdci musí mít licenci k závodům, patřičné vybavení a vlastnit minibike, který splňuje přísná pravidla. A tady nastupují tatínkové, v jedné osobě mechanici, sponzoři, řidiči, poradci a trenéři. Možná i oni si plní své klukovské sny, které dnes alespoň dopřávají svým synům. A že to Karel Májek starší myslí opravdu vážně, to dokazují starty na mezinárodních závodech v Německu, v Rakousku a dokonce i v Itálii, kde Kája reprezentoval Českou republiku v kategorii Junior B 10 až 13 roků na Evropském poháru. Celkové 12. místo je na nováčka v tak silné konkurenci víc než příslibem do budoucna. Obstát za hranicemi však nebyl jediný cíl. Byl tu i boj o mistra republiky a ten desetiletý Karel Májek z Klobouček vyhrál ziskem 307 bodů. Druhý Nicol Marcone s 279 body je shodou okolností z Bučovic. Popřejme oběma v další sportovní kariéře mnoho úspěchů. Kájo, hlavně neuží start, protože to bys už nenahnal. Jo, Michalovi čas. Chtěl bych pozdravit mistři, konec konců budu tady ještě zdravit několikrát, jejich doprovody,
Chtěl bych pozdravit sportovce. Tak myslím si, že teď nebude problém předat pohár dívce. Ta se docela odlišuje. Ne tím, že má kalhoty, ale řekla bych, že je poznat. Je to ona. Karel Májek, přeborník republiky v silničních závodech motocyklů minibike 40 ve třídě junior A. Andra Hrušková ve třídě junior B. Matěj Kučerák ve třídě junior C. Všichni tři dostali.